dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji úctivě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji úctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Určitě jste si všimli, já tady často se zaobírám tím mýtu a sexuálním harasmentem a tak dále, ale taky proto, že já jsem velký obhájce práv žen. Já nemám nic radši než ženy. A nic hezčího jsem v životě nepoznal, než jsou ženy. Čili já jim fandím, přeji jen to nejlepší, ale tyhle ty některé aféry mýtu, teď Boris Johnson, že jo, stal se premiérem Británie, už má taky aféru, čekám to i v Rakousku, tam ten kurz hodně vyhrál, čili objevějí se holky, co něco ohlásej. A jediný, kde to bude trvat díle, papež František, ale i tam něco přijde. A teď se měnějí sporty, ty sporty, kde ženy nemohly závodit, se vyřazují, dávají se sporty, kde ženy mohou závodit. Dobrý, to všechno je v pořádku, ale ono to má trošku negativní dopad. On ten přehnaný, jaksi genderismus má dopad, já to vidím totiž doma. Jak mý ženě roste sebevědomí a ono už to jako jde přes čáru. A je to vliv tohle toho prostředí globálního, kdy já něco říkám a to starý, tradiční, takhle to nebylo, když já něco říkám. To jsme měli vždycky, tak ona to třeba tak nepochytila nebo tak. A teď už je to tak, že já říkám, já si myslím a ona řekne, to si nemyslíš. Nebo já říkám, já dobře vím a ona říká, to ty nevíš. A začíná přibývat oblastí, kde ona se tváří, že ví daleko líp než já. Co si myslím, co vím, co jsem řekl, dokonce co řeknu. A když jsem jí nedávno řekl, já mám pocit, že ty mě znáš líp, než se znám já sám, tak řekla to rozhodně. Takže dámy a pánové, my začínáme ráno, takže já se probudím, otočím se na Ivanku a řeknu, dobré jitro, jak mi je?